Ještě před videem bych rád poděkoval všem, co na Instagramu zahlasovali. Jestli si myslíš, že to bude dneska ikona z SBCčka nebo z Division Rivals. Většina z vás se mýlila, ale dobrých 20 lidí v tu dobu se to točím se nemýlila. Některý z vás ještě budu hlasovat po tomto videu, ale děkuju všem lidem, kteří se zapojili do této ankety. Určitě sledujte můj Instagram Fotbalový deník a my jdeme na dnešní video. Takže čau, jsem Eddie a vítám vás u dalšího pack openingu a vítám vás u dalšího dílu ze série From Zero to Hero. A dneska se mimo jiné, mimo těch balíčků, které tady budou tady asi ještě merký matchups a možná Division Rivals, protože budu brát budoucnu, nebo když vyjde nějaká challenge, tak to sem hodím. Toto video je přetočené, jakož když tohle video vychází, tak jsem pravděpodobně s rodinou někde na lyžích teďko, protože pojedu na jarňáky. Každopádně dneska si postavíme českou ikonu Arsenalu. Ne, samozřejmě ikonu Chelsea, Arsenalu, mám ho rád, ale do Arsenalu jsem ho ani nechtěl, protože jsem viděl, že on nebude spolehlivý, on už fakt jako na to nemá, ale plně ho respektuju, v Chelsea odvedl velký výkony, takže tuto kartičku si určitě zaslouží. Tady si projedeme, jak jsem to postavil, všechno jsem měl z klubu, jenom lak, asi to jsem musel snipnout a teďko jsem pár hráčů zasnipoval, jelikož jsou drazí, tak jsem je koupil a prodal jsem je o trochu dráž, třeba jsem na tom vždycky viděl stovku, to vám pak ukážu, šťastný jsem nechtěl. Budu vám tady ukazovat Šťastný, Devry, Škrňár, Orbán, to byl ten z piku, Christensen, Leiva, Jorginho, Pickford, Mkhitaryan, Keita, Lacazette. To je všechno, my to odešleme. Dostaneme mega pack, jakože já prodám samozřejmě rychlou, takže na tom ušetřím peníze. A je možné, že nám něco padne, já jsem do toho dal fakt 7000 korun do těchto challenge. A teď odešleme druhé mužstvo, kde je povinen jeden inform. A opět to dáme jako minule. Farman, Ricardo Daniel Pereira, Coates, Tach, Laporte, Corona, Bruno Fernandes, Reed, Martial, Dost a Jonas. Toto je naše dnešní sestava, my si odešleme i toto druhé mužstvo. Takže jo, máme dostaveného Petra Čecha, tady musíte vidět tu penální kartu, bude tam animace, doufám. Ano, bude, nádherná fialová karta, vidíte, že náš tým se už ale fakt barví. Máme už 3 dobrodý hráči v základu, což je možná trochu risk, ale tak nepostavit Čecha, to by nešlo. Petr Čech, 90 skok, 89 chm, to nevím vůbec co je, 80 kopání, 92 reflexy, 91 držení, nádherná karta. Kicking bych mu dal upřímně horší, ale tak jsem rád, že mu EA dala takto dobrý statistiky. No a samozřejmě rovnou pošleme do klubu. No a máme tady ty dva balíčky, ještě vám teda ukážu ty dva Lacazette, který jsem koupil za 6300, prodal jsem je za 6900, na každý mám profit, aspoň malej, nějaký 200, myslím. Takže se vyplatí to trošku risknout ten čas, malinko obětovat. A my tady máme dva docela pěkný packy, i tu mega pack a tam by něco mohlo. Už nám dlouho walkout nepadl. A tady se to nezmění. Bude to aspoň board? Třeba jsem doufal, že se nám aspoň něco vrátí a nám padne Barta, což je podle mě duplikát. Určitě je to duplikát. Doufám, že to jsou prodejní balíčky, ale měly by to být prodejní balíčky. Ano, jsou to prodejní balíčky. Tak aspoň něco přes 700 coinů za Quicksil a 4 týmový kondice, což je hodně pěkný, to se bude hodně hodit do víkendovky. Mimochodem, teď si dám na 2 víkendovky pauzu, jelikož jsem pryč a pak budu muset dohánět školu. Teď si dáme ten druhý pack, tady už něco dejte i je. Už jsem přes 1,5 nedostal walkout. A to byl jenom walkout inform brand, což je nic moc, že jo. Každopádně pojď mi už něco dobrýho. Teď jdeme na to. Pojď mi! No walkout, ty vole, tak tahle challenge nám přinese IFko? Ne, je to board, bohužel jenom board. Je to POčko Carvajal, to je pěkný. Ale tak Dani Carvajal by v tuto chvíli něco mohl stát, si myslím. Jelikož 84 jsou celkem v hypu. Spolu s ním je tu ještě Keita, kterýho jsem poslal do challenge, takže jsem mi aspoň vrátil a on stojí 13 000, jo. Ty kráso, to je pěkný. Keita má hodnotu nějaký 3 000, tak to asi, no. I když možná ho taky prodáme, ale tak nevím, no asi se nevyplatí úplně prodávat, já nevím, jakoby vlastně při jaký ceně se vyplatí prodávat tady ty ratingy. Ale vidím, že tady je hodně hráčů, kteří mají hodnotu třeba 5000, když tady byl nějaký borec z Crystal Palace. No a já se vám teda ozvu, pravděpodobně pokud vyjde nějaká challenge u Lize mistrů, jako jsem čekal, že vyjde zase, jako vycházela dřív, když jsem ještě neměl Fifu, ale zatím nic nevyšlo, tak uvidíme.
Takže jsem postavil ty merký matchup s Ligy mistrů a mám tady ještě k tomu jeden ten upgrade UCL. No a vy jste vypsali, abych nedělal to s tím FIFA pointem a že se vám to nelíbí, to je trapný, tak dobře, já to nebudu dělat. A budu to jenom takhle swapovat, jako jsem to dělal dřív, když se vám to nelíbí. No a začneme asi tady tím. Balíček dvou hráčů UCL, tam asi nic nečekám, kdyby padl třeba aspoň jeden nějaký solidní board, bylo by to fajn. A aspoň board, to je pěkný. Uruguay, brankář Muslera, to je 82. No tak to není úplně nejlepší, ale tak víte co. Ještě to docela jde, mohlo to být asi horší, možná těchto těch upgrade udělám víc, jelikož přece jen jsou tam jenom ty nejlepší týmy a je tam šance, že tam padne třeba někdo docela slušný, tak uvidím, možná něco ještě postavím. No a my se rovnou podíváme na další balíček a tentokrát to bude prémiový balíček na těch hráčů. Dneska nebudeme nic míchat, prostě to otevřeme, když by něco mělo padnout, tak ať to padne prostě, pojď. Board beru. Chorvatsko, brankář Subašič, 83, ta se hodí. Teď jsem docela vyprázdnil 83. Takže z prvních dvou balíčků to nebylo nic moc, ale mohlo to být horší. My si dáme jako tady ten balíček tří hráčů UCL, už nám fakt dlouho nic nepadlo. Bylo by fajn, kdyby něco padlo. Pojďme EA, let's go, nějak dlouho se to načítalo, ale je to tady. No, walkout, sakra. Neštěstí a neštěstí, furt se nám nemůže poštěstit. Francie, SOčko, Diallo, 81. 79, to je board. Ty vole. No tak to je nic moc teda, no. Tohle to je fakt nic moc. Kdyby tyhle ty prky byly prodejní, tak možná by Diallo něco stál. Hele jo, Diallo za něco půjde, jakože má docela slušný ty statistiky, myslím, že je docela rychlej. Ale jinak tyhle ty karty asi nemá cenu prodávat. Asi je lepší si je nechat v klubu. Některý stojí třeba takhle dvojku, ale tak to asi nemá cenu prodávat. Já to nechám v klubu. A pojď mi, už dlouho nepadlo walkout. Já věřím, že třeba kdyby dneska nic nepadlo, tak zítra z playerbacku uvidím nějakýho Sterlinga. Ten by se mi tam mega hodil, bych prodal Anderson, ale na druhou stranu má špatný shooting i passing, což je docela nevýhoda. Ale nevadí, jdeme na to, pojď mi. No walkout, já jsem otevřel už tolik balíčků a ani board, Španělsko to přeskočíme, brankář. Ježišmarja, to bude Casillas, aspoň 82. Paul Lopez, no dobře. Takže je tady téměř závěr tohoto videa, jakož jsou tady odměny z Division Rivals. Ještě k tomu asi zítra něco přidám, ale bude to jedna z posledních částí tyto odměny. Vzal bych asi coiny, ale vzhledem k tomu, že jako nevím, co chci kupovat a coinu mám docela dost, tak vezmu neprodejný balíčky, abych trochu doplnil klub. Jelikož prostě už jsem dlouho nebral z Division Rivals packy. Já potřebuji změnit, jakož jsem s týmem docela spokojený, takže si vezmu tady dva balíčky, jelikož to moje prokletí už se musí zlomit. Tak jo, jdeme na to. První balíček je mega pack, tak let's go. Let's go, už by to fakt chtělo walkouta, prosím. No, walkout. Ty vole, jestli nepadá žádný IF-ko třeba, nebo něco takovýho. Aspoň Bordissimo. SOčko, to je zajímavý. Miranda, pěkný. Tak 85 do klubu, yes. Libovka, neprodejná 85. Však co znáte, to je libový a player pick 75 až 80. Kdyby tam bylo IF-ko, vůbec bych se nezlobil. Pojď mi. Nic. Kurzoma nejlepší liga. Ty je tady nějaký týpek čínský z španělského toho Espanělu, myslím. Tak to není špatný pek tohle. Tady si vezmeme právě tady Kurta Zumu. Je tady ještě Rami společně s ním, takže to je docela pěkný. Vlastně ono je jedno, kdo co stojí, jelikož je to neprodejný. A jsou tady kondice, což je taky důležitý, kvůli čemu jsem to bral. Jdeme na to. Megapack číslo 2. Právě teď. No walkout. EA please. Ne, no board, ty vole. Argentina SOčko, Facio. Kámo, ty vole. Já nevím, jestli to byl dobrý nápas těma neprodejnýma. King. Ty vole. Vypadá to, že tady nic nebude. V duplikátech něco bude. 3000 coinů, tak to je pěkný. To je jako takový board, kdyby tam byl. Dá se říct, že board tam teda byl, protože nám padlo 3000 coinů. Tady nějaký prodejný duplikáty to bude, protože já fakt v klubu mám asi 4 neprodejný hráče a pak jenom ty, co jsem stavěl v SBCčkách, jako je Dukure a takhle. No a máme tady další pack. Pojďme, už by to fakt něco chtělo. Pojďme, prosím, walkout. Walkout!
Yes, samozřejmě jsem tak zařval, ale prostě už jsem se těšil na workout. Ikona nizozemská jezotko! Jo, senior, to si děláš prdel! Neprvnýma ikona, no to si děláš prdel! Ne, vole, to si děláš prdel! Oši, tak to si děláte prdel, nepadla ikona. Neprodejnej pek, ne, neprodejnej pek. Ty vole, no tak to ne, neprodejnej balíček, ještě jedu ty krávo, a co je Sedor, Zetko, ty krávo. Tak to je nádhera, nám padl Sedor. No to si děláš prdel. Já nevím, jestli mám hrát, ty vole, nebo já nevím, co si mám dělat, no to si děláš mě prdel. Osim, on nemá žádný set jako úplně bezvadný, ale EZ-ko bych řekl, že zahraje jako. Takže to není možný. Nápad. Sedot. Jako já jsem na něj koukal, on nemá žádný set, je tak neskutečný, ale ty vole, je to ikona kurva. Je to ikona do prdele. Ty vole, a skoda, že neprodejný, abych ho prodal, no nevadí, je tady ještě jeden balíček. Absolutně nic nečekám, máme ikonu, pohoda, chill. I volkou to není, jsem úplně v klidu. Španělsko, SUčko, Alberto, nastar, to beru úplně všema deseti, neskutečný peklak, ty vole. Takže dlouho nám nic nepadlo a následně nám padla neprodejná ikona, ty vole, díky bohu, že jsem vzal toho prodejný, ne, že jsem vzal ty neprodejný peky, že jsem nevzal coin. To je moje jediný štěstí, ty vole, nádhera. Takže to by bylo pro tu chvíli všechno. Pokud ještě něco otevřu, tak se vám zítra ozvu. Pátek v poledne, no a já mám pro vás poslední balíčky v tomto pack openingu. Vidíte, že tady mám 6 balíčků, jsou to merký matchups plus jedna ta SBCčka, která vyšla. Z toho tak 2-3 packy jsou docela solidní. Každopádně si tam vidíte 6 balíčků, ale já čekám 0 walkoutu, naprosto s tím počítám, nebudu se zlobit. Ale kdyby aspoň nějaký to IF, nějaký ten hezký bod 85, který vypadla, tak by to nebylo špatný, já během toho úvodu budu otvírat tady ty balíčky, které jsou prostě na hovno, jako je třeba tady ten golpek. No a každopádně já jsem přemýšlel a ten Sedorf mi hrál fakt jako špatně, takže já přemýšlím, že bych ho hodil do Rijkaarda, ale vzhledem tomu, že on končí už docela brzo, tak bohužel bych to musel asi nějak hodně snipit, abych vydělal coiny, nebo nevím, jak na to vydělat. Každopádně tady ten první hráč nestál nějak přes litra, tento borec bohužel nic nestojí. No a to je asi všechno, co jsem vám teďko chtěl říct, takže já se vám ozvu se u dalšího balíčku. Takže pokračujeme. Gaspar stál 1400, takže jsem ho tam rovnou hodil na trh, což je pěkný. Jdeme na prémiový zlatý balíček, 7,5 kápek, tady se opět nedá nic čekat, ale tak otevřu ho, že jo. Skipneme to, protože tady se nedá nic čekat. Kdyby tam byla rare karta, nebylo by to vůbec špatný, i když oni teďko stojí víc ty non-rare karty, ale tady Kolarov. A Kolarov není vůbec špatná karta. Už jako od pohledu jako do nějakého začátečního týmu je to docela beast karta, no a opět tady je hráč, který vypadá, že má docela cenu. Takže jo, je tady další balíček, tentokrát to je malý prvotřídní balíček zlatých hráčů, jdeme ho otevřít, tady se nedá opět nic čekat, co tady tři karty, kdyby tam byl aspoň board, tady už to nebudu skipovat, tady už by ten board teoreticky mohl být, ale není tady board, nevadí mi to nějak, to bude zase ten, ne, to už mám v duplikátech, mám docela plný transfer list, což je docela na nic, bohužel. Teď mi tam přijde další hráč, jelikož který ještě Plea, který si nic nestojí, a Diallo, který teď už taky nic nestojí, protože ta SBCčka už skončila. Takže bohužel máme tady další dva duplikáty, což je docela špatný, protože zrovna teď, když máme poslední dvě místa na transfer listu, se mi to dvakrát nehodí, ale tak bohužel nedá se nic dělat. My se rovnou podíváme na ten další pack, co tady bude. Trošku tady promíchám stránky, aby to třeba pomohlo, i když tomu nevěřím. Kdyby tam byl aspoň board už teďko, tak bych se nezlobil. Z tohohle peku nám padl Delict. Ten balíček se trochu načítal, mohl by tam být. Walkout! Další walkout. Čus! Normální board. Walkout. Francie brankář. Joris. Yes. Je tady další walkout. Je tady Joris. Hugo Joris. Tento pek nám přináší štěstí. Loni z něho padl, myslím, Cábikovi Hazard. A nám z něho padl už druhý walkout, nejméně druhý walkout. To je teda hodně parádní, tohle to se nám bude hodit. Já ho možná ani nebudu prodávat, protože ona to je podle mě jedna z nejlevnějších 88. A do challenge o ikonu by se tento hráč určitě hodit mohl.